Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude druhý díl bankovky z různých zemí. Dneska už to nebudou německý, ale pomalu ze všech států, takže nebudu to okecávat a jdeme na to, že první bankovku tu máme. Čekajte. Tak, tady. Tu máme tady tu. Obou strana stejná, 10 kronen. Já mám teď dvě bankovky z Rakouska a Uherska. Potom vám ukážu z Československý vám ukážu. A potom vám ukážu pomoc ze všech států. Jo? Takže takhle vypadá. Z roku 1904, jo, budu říkat i roky. Jo, takováhle 10 kronen. Tak, další bankovka, máme poslední z Rakouska, Uherska, tohle je 10 kronen, tohle je rok 1915, jo. Napište mi do komentářů, kdo se vyznává o hodně o bankovkách. Nevím, co to je tohle, jo, teď to nevím, co to je, jestli známka, nebo že to takhle už bylo vytisklý, jo, já nevím. A teď jdeme na ty československý. Takže jdeme na ty československý. Takže první bankovka. Tady to je divná měna. Jo. Tady ta. Tohle je 25 korun, československý, 25 korun. Jo. Z roku 1953. Jo. Tady ta 25. Jo. Další bankovka. Máme moji nejvzácnější, kterou tady mám. Tohle je stará, hodně stará bankovka. Je tajta 10 korun československých. Tohle je rok 1927. Jo. Takhle vypadá. Jo. Tady teďko vám ukážu další. Ale tam ty, počkejte. Tak další, to máme. Takže všechno to vydám. Tak. Ještě první. Třetí bankovka je takhle z druhé republiky. Je to 5 korun, jo. To je z roku 1949, jo. Také malinká, jo. Také malinká. Tak, jako další. Jo, tak, tady. Také máme jenom korunku. Z roku 1940, jo. Tady vidíte jedna koruna a tady je ein Kronen, což je jedna koruna v němčině, si myslím. No, ještě se naučím na němčinu, ale vím to, tak. Teď to se ještě lidi pamatuju, protože tohle, desač, jo, to je ještě novější, jo. To je roku 1986, jo. Vypadá. Tak. Jako další. Je to ne. Podle těch částek. Další je 50 koruna. To není tak moc stará, to je tak 1997 rok, jo. Tady vidíte, to je tu svatá Alžběta. Svatá Anežka Česká, jo, tady. Takhle vypadá. Tak, jako další. Mojí oblíbenou, to je ta zelená. To je 100 koruna. Z roku 1961. A já jsem koukal na Google, že tady ta bankovka je šestá nejkrásnější bankovka na světě. Fakt.
teď předposlední Československo. To máme 500 korunu. Rok, teď se mýlím. Prahe dňa 20. marca 1946. Takže v tiskárně Praze den 12. března rok 1946. Teď ta bankovka. 15 korun. 500 korun. A jako poslední máme 1000 korun, 1000 korun československých. Tady ta bankovka je z roku 1945 v tiskárně v Praze. A fakt vám řeknu datum úplně přesnej. Tady takhle. Z 16. května, rok 1945. To je datum. A teď jdeme na poslední bankovky. Tak a jdeme na ty bankovky ze všech států. No, tady mám německý, Rakousko-Uhersko, tady ty. Potom tady jsou z Československa, jo, tady, takhle. A tady jsou pomoc ze všech států. No a ta hromádka je takhle, jo, počkejte. Takováhle hromádka, jo. Takže první bankovku máme. Jo, vy se ptáte, kdy vždycky mám ty bankovky. Já to vždycky dostávám od mýho strejdy, abyste to věděli. Tak, první bankovka. 5 besů, Turecka, z Turecka bankovka. Rok 1970, jo, což je hodně stará už. 5 besů. Jo, je to bez. Liras, no, takhle. Tak, jako další. Tady ta bankovka je 10 dinarů, Tunisko. Tady ta ještě platí, protože tam je rok 2013. Což je už 7 let, no pomalu 8, když bude teď za chvilku rok 2021, ale tady ta ještě platí, jo. 10 dinarů, jo, taková ta krásná, tady nějaký muzeum, jo, tak. Další. Proč to nestříhám? Nevadí. Další je 5 hřivnů. Jo, teď se omlouvám, Jiří, protože já se chtěl si jenom vysmrkat. Nevadí. Takže tady máme další 5 hřivnů. Ukrajinská. Jo. Tak to vypadá. Jo. Tady ta ještě platí. Jo. Ještě rok 2013. A další 10 hřivnů. Takže má 15 hřivnů. A jedna hřivna má asi 3 nebo 4 koruny, takže mám 10, 15, to máte, no, říkal se 3, 4, tak 60 korun na naše, takhle, pro 2015, jo, tak, jako další mám zase 2 z Polska. 10 zlotých oběhů, někdo říká oběhu nebo zlotých, já to říkám zlotých, 10 zlotých, rok 2012 a jeden zlotých má 5 korun na naše. Takže 10 a 20. Jo. Tak. Další je z Austrálie. Asi 1 dolar, asi, já nevím,
Asi v Austrálii mají dolary. Teď je jedna dolarovka, asi. Já nevím, jaký to je rok. Asi 2013, já nevím. To není žádný rok. Další, jo, teď to asi bude ještě pačit. Tohle je až z Mozambie, jak je třeba Afrika, jo, ta chudá země, jo. Mozambie, z 500 mozambských. Já nevím, jakou tam mají měnu. Asi dinaru, já nevím. Takhle vypadá, jo. Tady jsou nějaký věci, jo. A tady jsou nějaký lidi. Další. Tady to ještě platí. Tady to je ze Severní Koreje. Tohle je asi pět, já, asi pět jenů, asi to je rok 2018, jo, takže ještě to bude platit. Já jsem se teď všiml, že třeba klasická bankovka je takhle, a ta je ta, je takhle menší, ale širší, jo. Jako ty 20 dolarovky, třeba je menší, ale je dlouhčí a 100 eurovka je tlustší, ale jako kratší, jo. A já tady nemám 100 tady eura, což je škoda. Další, aha. Tady ta bankovka je 10 tisíc milibengis z Maďarska. Tohle je rok 29. září, rok 1946. Ten nejsem si jistý. Ne. 29. dubna, rok 1946, Budapešť. No. No, to vypadá. Další, aha, tady ta bankovka je moje nejstarší bankovka. Já vám ukážu tady rok. 1898, jo. Tady ta bankovka je z Ruska. Tohle je 1 rubl, jo. Tady, jo, takhle. Tak. Další, tu máme Old Bengi. Jo, to je z Maďarska. Tříbyly bengi, mily bengi. A teď mají forinty, se myslím. Jo, forinty. Tak to vypadá. Rok 1932. Jo. Další. Tu máme taky moji vzácnou. Tohle je 100 centů francouzský. Fakt sám. 100 centů, když vidíte 100 a cent francouzských. A tady vidíte dole to sériové číslo 611 tisíc. Jo. A tady jsou nějaký lidi. Tak to jsem fakt ale nevěděl. A jo. Tenhle i si kromáte i z generál. Tady jsou nějaký hrát, no. Tak. Další je 1000 rumunských. Je to jako z Románie. Co nevím, jakou tam mám měnu. Tohle je rok 10. září, rok 1941, jo. A tady mají nějaký náboženství, asi Una Maile, to nevím, asi, jo, Una Maile znamená, že věříme Boha, jo, překladu. Tak, další, aha, to už je poslední bankovka, kterou tady máme, tohle je 10 rublů, rok 1909. Jo. To vypadá. Tak, jo. Takže
Tohle byly všechny bankovky, které mám. Potom v dalším dílu bank vám ukážu ještě nějakých pár bankovek, které mám. A to bude až možná za 2 měsíce. Možná za 2 měsíce, anebo možná za 2 měsíce, anebo za půl roku až. Protože no, prostě. Takže pokud se vám líbilo toto video, budu rád like, odběr, komentář a další díl budou další bankovky. Takže mějte se hezky a čau!